Takže čus lidi, já vás vítám u čtvrtého dílu mapky, jak to jmenuje? Ne, ještě je tady se mnou Vládík, teda Marshall... Duke the Lips! Of Flames! Marshall Vin, který vám řekl, jak se ta mapa jmenuje, mluv. Dobře, takže tam prosím jmenuje Sea of the Flames 2, od Vexe. No a dnešním plánem bude jít dobít ty dungeony tam nahoře a jdem na to. Hele, my jsme si mohli udělat ledrový brnění celkově, že tady je ledr. Kde? Stak. Já tě udělám. Počkej, jednou nech mě, jo. Já tě opak hodím. Ty máš kaťata. Už mám. Ty vůbec, prostě dělat dvoje kaťata, když je máme. To je retardovaný. Už mám dvoje kaťata, až to bych tady máme plnou čestku. To došlo. Tak a botky ještě, Nikeovi. Na Nikeový ty jsi mi šiknul. Jo, já mám... Takový husty. Karát máš, viď? Co? Karády máš taky, viď? No, ne na sobě. Tak felíme. Jo, valíme, valíme, já si ještě vezmu nějaký bloky. Jo, to bys mohl, no. Já mám 8 koblů. No, já tady bylo, ty bylo asi 300 koblů, no, dobrý. A každopádně já skoro... Hele, já se nahoře zabiju, asi. Protože já... Že už nemám smysl žít. Hele, já tady vyházím svoje... Nebo ne, já tady vyházím svoje věci, zabiju se. No, pak přijde jenom nahoru. A zase přijde zase nahoru. Stavíme Minecraft, ne? Se mi nechce. Jo. Je strašně mládež, náň se jdu. Hele, když jsi tam, tak... Já jsem tam někde měl ironový blok. Tak teda iron, ještě jeden ironový orečko, jako nech vypálit, aby jsem pak mohl udělat ten ironový blok. Jo no, vidím, mám. Vidím a mám. Mohli jsme si udělat luk taky. No to bys mohl. No jasně, mě se nechci hledat string hlavně. Ježiši, já tady mám. Tady jeden. Čekej, jeden. Dva. No asi udělám ještě luk teda. Chceš udělat taky? No můžeš mi udělat. Já tady na můžeš, pár. Můžeš mě udělat? Ne, nechci tě udělat, chci udělat luk. Ha. Jo, aha, tak já mám jen na jeden. Já jsem chudej. Do prdele! Aha, jeden asi není to bude, pardon, pardon za prostý slovo, jenže já tady právě zase umírám na hlad. Já taky zabit. A tady jsi máš jako já, viď? Jo. Ne, už palím za tebou, já nechci umřít na hlad. Co, no jsme jen Rotten Flash, ty vado. No, 42, že jo. Nějaký šípy si vezmu. Ale to bychom mohli si vzít nějaký schnilý maso sebou. Já si vezmu možná nějaký, co tady máme, regeneration, si vezmu. Neber si ty pouštní, ty nech na ty horší dungeony. Asi vezmu jeden aspoň. Ty už natáčíme 5 minut, to je docela dobrý, jo. No to je dobré, takže lajkujte, aby to bylo delší, tady máš tu. Co, máš luk, ty máš pro mě luk. Máš, jsem hodil lazem. Já jsem už přešel. A nějaký šípy máš? 8. Aha. Počkej, já mám 3. Ne, dobrý. Aha. Jsou 4. A polovinu snílýho masa. To je super, protože já můžu zabít jednoho člověka. No, jen ho a půl. No to mi fakt pomůže. Ale jo. Už jsem to všechno pozbíral zpátky. Já tady počkám, aha. Hoře, když vlastně tady by měl být taky nějaký hrozně jednoduchý dungeon, co se tak pamatuju. Ne, nejdřív uděláme ty vrchní, ať tam pak už nemusíme vracet. To tady po cestě, že jo, na těch kolejích. Tak jo. Ale tady nějaká džusna, tak tam se koukneme. Jsme velký rebelové. Ježiši mám... Je tady děura s uhlím. Mhm. Ne, já se chci zabít. Já jsem totiž čarovný a umím kouzlit. No to zase bude,
co se tam může co ukrat? Ne, já jsem se neukrát, ale něco udělám za chvilku. Čekaj, já se řadím invent a běžím za tebou. Jinak, trošku inteligentní téma. Zas, kdo si myslíte, že bude nový prezident České republiky? Já. Jo, Dani, takže prostě dejte hlas, Dani. Teď mám mrtvě klesly FPSka. Mám jedno FPSko. Vidím, no. Máš slabý připojení. Možná pokud byste měli zájem, tak bych mohl natáčet i já. To nedělej, viď. Do prči, tam mám 3 FPS, to je hrozný. Já jsem umlouval za to lagy. Ty máš lagy pořád, takovýhle? Tak hrozný ne. Já vůbec skoro nemám lagy. Ale tak víš co, on taky hlavně dělá ten Fraps. No jasně. To dělá Fraps a mě prostě laguje, já mám server, že jo, zapnu, to je tak. Prostě. No teďka já v singlu tam stavím takovou luxusní tree farmu. A v týmy to strašně laguje prostě. V té tree farmě prostě já tam mám takovou část, že když tam začnu stavět, tak úplně nehorázní lagy. Klesnou FPSka, mám 3-4 FPSka. Výjdu o tom a zase najednou mi to jede na 15-12, jak když natáčím. Normálně. To je hrozný. Je teda za A uhly, ale tam jak je ten kapasl, no stál. Stůj. Lagmane, pojď se mnou. Od týhle díry. Co Ládíku, jak se tě líbí tree farma? Jo, dobrá. Budíš díra. Oh. Jsem čarovný. Jo, čestka. Moje. Co v ní je? Iron match plus staků toho. Teda stack, torček stack. Šípu a ten workshop. Workshop. To je kryptofašista, hele, já to počoruju. Proč to je nechal? Že jsem chtěl vidět, aby to diváci viděli. Aha. Zmám si to rovným dílem. Já jsem půlk. Chceš meč nebo luk? Ne, vem si meč, já mám 3 meče schovaný. Jo, to bych mohl, já mám jenom jedno. No, šípy. A to maso. Horšo si vem. Já mám schnilý maso. Já mám schnilý maso, ale. Dobře, ale ty připoješ papa, to bys byl velký a silný jako já. Do prdele, až propadám. Takže, jede naštěstí. A my ještě nevíme, jak se vám tohle série líbí, protože my to natáčíme v celku a hrozně nás to baví. Jo. Já zase nemůžu ničit bloky. Jo, tady nemůžeme, no. Nemůžeš, jo, protože nejseš... Já jsem chtěl hrát ještě opa, sakra. Tak mi dej opa. Ach jo, funguje tady to plčko. No, mělo by fungovat, až budeš opečko. Jak se jmenuješ? Danny. Čekaj, velký D, dvě N, tvrdý I. A potom X, bez mezery X a velký D. Prostě XD. Počkat, OP. Jo, jakže? Velký D. No. N, tvrdý I. Den je XD, mezera? Bez mezery. Bez mezery XD, jo. Malý X a velký D, že? Malý X, jo. Jo, a velký D. Dobře. Tak měl bys mít opa. Takže bys měl moc ničit ty bloky a já si vypnu tady jednou ty stránky. Ne, furt nemůžu ničit bloky. Ne, jako fakt že ne. Jako fakt že ne. To vidíš na videu a máme už 5 minut, tak bys měl pohnout. Ok, nevadí. No, tak... já se tady v díře. Nade mnou je kobweb. Aha, pardon, já jsem singu. Jsem nevychytal, já tě zachráním, nebo Mary Jane. Teleportní mě k tobě. Ach jo, já nevím, jak se tepuje. Tp a jméno... Mě to došlo, tp, jméno, tp, den, n, i, x, x, d. Aha, já jsem se portnul k tobě. Ježiš, jsi tady ty lidi, že? Aha. Půjmi, už jsme to vlezli. A v půj, počkej, nemláť, já jsem v kobveru. Já taky v kobveru. A co chceš dělat teďka? Tak čekej, já tě zabiju, vemu ti věci a teďka mě portni. Lomeno, tp. Je to se zbořeš. Stu. Jsem tam.
Já jsem furt v díře. No to p. Jak to? Čekaj, já se portnu. No to je rychlejší. Tak to je takový rozdíl. To p. Kde? A jak se pí... jak to máš? Marcel. Taková ta divná čárka. Vince. Cz. On není čárny, jsem opně, to nejde. Aha. Ach jo. Ty bado, fakt. Tak čum, napiš normálně, jak jsi na tom serveru. Tak dej tu hra, tu závorku. Už jsem za starý, takže to máte. Čum, dej tu závorku. Tu divnou. Prostě takovou tu čáru lomeno. A napiš OP a moje jméno. A to být toho. Já vím, jak se to dělá. Poučím, jak se to má dělat. Tak jo, tím OPem. No tak až příští díl, budeš mít opa prostě, ty musíš vydržet 4 minuty. Prostě je 3 minuty, no to není moc. No, no tak to vydržíš 3 minuty ještě, ať ti vyházím ty tvoje věci, fůjky. A kde seš? Já jsem nahoře už jakoby. Jo. No, já jsem hodil moji železnou lopatku. Tenhle ten díl asi moc záživný nebude, no. Tak se to sám omlouvám, protože jsem měl problém s tou dírou. Ne, to je zvůj smyslu. To je zvůj smyslu. Ne, opravdu to není, to je jako bez zvůj smyslu prostě s dírou a zemi. Pravda, s dírou nemohli jsme se dostat z díry, man. Jsme se tam, jsme moc velký. Moc velký? To je dvoj smysl, lidi. Dvoj smysl, prostě. To jsou takový prostě. Jsi v kamenný díře. Řekli jsme se v díře, prostě jsme velký, no. Prostě jsme velký, ale je noc. Máme je velký. Ne. No, takže já... No, logi, shit. Budeme sem. Nikam bez země nechoď. Ale jo, to ještě bys mi mohl hodit to jídlo. Já žádný jídlo nemám. Ne, vůbec to maso, co jsi mi nechal. Dobře, dobře. To tak skvěle, to se trošku pravě to do lávy, ale jinak dobrý. To je debil. To je debil. Takže. Jsem mrtvý. Má být nová inteligence. Pojď maso. Maso. Maso, maso, dáváš sílu. Ach jo, tak. Jo, měl bych se tady ničit prašplit. Jsem mrtvej. Má věc, mama? Jo. Dneska no, to je úplně hloupej. Dneska to trefil do lávy. Hele, no nic, já teda ten díl už ukončím, tak se sportní ke mně. Už je konec. No, já jsem taky v lávě. To je blbej. Takže ukončíme, protože... Takže my se s váma dneska loučíme. Doufám, že se na tento nezáživný díl s dírou líbil. To je hovado. A takže čus u dalšího dílu. Ahojky.